Proč se neustále oddaluje rozhodnutí o lokalitě pro hlubinné úložiště radioaktivních odpadů? Na co stát vynaložil bezmála 2 miliardy korun? Kdy začne úložiště fungovat a co to bude znamenat pro jeho okolí? Hostem 20 minut, které vysílá Radiožurnál Český rozhlas Plus, je dnes Lukáš Vondrovic, vedoucí úseku přípravy úložišť, správy úložišť radioaktivních odpadů. Dobrý den. Dobrý den. Příprava hlubinného úložiště radioaktivního odpadu trvá více než 23 let a správa úložišť, jak před nedávnem upozornil Nejvyšší kontrolní úřad, na ní vynaložila přes 1,8 miliardy korun, tedy 1,8 miliardy. Můžete říct, za co byly ty prostředky utraceny zejména? Tak ten celý proces vůbec hledání a vývoje hlubinného úložiště začal již v 90. letech minulého století, kdy naši předchůdci vytipovali prvních 30 lokalit. Tedy než vznikla zpráva, přesně, o které mluvíme. Přesně tak. A postupně jsme se postupnými kroky dostali k počtu 9, které jsme hodnotili letos a vybrali jsme ty 4 relativně lepší. To hodnocení bylo samozřejmě založeno na datech z těch lokalit a právě jejich pořízení spojené s charakterizací a celý vývoj toho úložného systému po 23 letech stál tu částku, kterou jste citoval. Nicméně je dobré říci, že z hlediska nákladů na hlubinné úložiště se nejedná o nic, co bychom neznali z nějakých jiných států. Nákladově se plus minus držíme stejně jako jiné státy. Jako Finsko, Švédsko a jiné. Původně se měly vytipovat pro úložiště radioaktivního odpadu 2 možné lokality do roku 2015, teď je termín rok 2025. Proč se stále to datum posouvá? Tak samozřejmě ten proces chceme udělat dobře a kvalitně, bavit se s obcemi a ten v tomto případě úplně nespěcháme, chceme s těmi daty přijít, až když jsme si úplně jisti a tento přístup se nám vyplatil i v tomto roce, kdy hodnocení nám jednoznačně ukázalo ty lokality jako relativně lepší, takže. Dobře, ale říkáte, že moc nespěcháte, ale tím, že se to rozhodnutí neustále odkládá, nutně se musí ta celá akce prodražovat. Ostatně na to poukazuje NKÚ. Není ve všeobecném zájmu uzavřít tu záležitost spíš dřív než později? Tak kdyby bylo pouze na technickém hodnocení, tak finální lokalitu může mít již dříve. Nicméně zde i nějaká společenská poptávka. V roce 2013 jsme slíbili obcím, že nebudeme charakterizovat lokality pomocí hlubokých vrtů, takže jsme vycházeli na základě dat z povrchových měření, takže tím pádem samozřejmě může dojít k nějakým dílčím optimalizacím harmonogramu. Za sebe mohu garantovat, že cíl, který máme, což je hlubinné úložiště v roce 2065, tak tento termín stále platí. Do jaké míry brzdí celý proces rozhodování nedostatečná legislativa? Tak co se týká legislativy, tak na nás, jako na státní technické organizaci, je plnit podmínky dané atomovým zákonem a všemi souvisejícími vyhláškami. A v tomto směru je ta legislativa více než dostatečná. Ale nechybí v tom jednání s obcemi? Máte o co se opírat? Tak ten při jednání s obcemi máme samozřejmě mnoho instrumentů i jiných. S obcemi pravidelně komunikujeme. Podklady jim prezentujeme, diskutujeme. I v rámci hodnocení jsme zahrnuli obce tak, aby bylo to hodnocení pro ně transparentní a otevřené. Hmm. Víte, ale třeba podle poslance KDU-ČSL Víta Kaňkovského, vláda s obcemi jedná přezíravě a z pozice síly. Tak já mohu hovořit pouze za SÚRAO a za nás technické odborníky. My opravdu jsme těmi, kdo s těmi obcemi jednají, poslouchají jejich námetky a jejich i zapojení do procesu hodnocení se ukázalo více než užitečné prostřednictvím takzvaného poradního panelu expertů, kdy přímo dotčené obce mohly nominovat svého experta. A dělají to?
No ano, nominovali vysoce respektovaného experta, který se pak podílel na posuzování vlastního hodnocení. Nejvyšší kontrolní úřad konstatoval, že v těch kontrolovaných letech, tedy 2015 až 2019, vynaložila správa uložič radioaktivních odpadů na výběr lokalit téměř 566 milionů korun. Zase, zasvěďte nás do toho, do čeho ty peníze šly. Tak co se týká té částky, ta opravdu může vypadat jako velká, ale je nutné si uvědomit, že jde o částku za devět lokalit, za veškeré jejich geologické průzkumy a výzkumy, které jsou sami o sobě nákladné, protože my musíme velmi detailně popsat například složení podzemních vod, jaká je kde hornina, kde jsou jaké nehomogenity. Dále tato data musíme umět vyhodnotit, zpracovat do složitých výpočetních modelů. Jsou to všechno tedy expertízy? Ano. Za to se platí. Ano. Tyto 100 milionové částky. A vedle toho samozřejmě platíme i zákonné kompenzace obcím, které vyplývají z příslušné legislativy. Takže už jenom díky tomu, že jsou vytipovány ty obce, tak dostávají nějaké příspěvky od státu, ano? Tak podle zprávy NKÚ jsme vyplatili v minulém období za kompenzace obcím těch potenciálních lokalit a stávajících lokalit, kde provozujeme úložiště, 320 milionů korun. Není ale i z tohohle důvodu praktické zúžit co nejvíc ty vytipované lokality? Tak samozřejmě vždycky musíme vyvážit ten poměr toho počtu lokalit a toho, co o nich víme, tak abychom vybrali tu nejvhodnější a právě té nákladovosti. SÚRAO, to je hrozná zkratka tady, ale nechci pořád vyjmenovávat správa uložiště radioaktivních odpadů, aby bylo jasno. V letech 2014 až 2017 měla naplánovány úkoly pro přípravu úložiště jenom obecně, bez konkrétních kroků na každý rok. To je další výtka NKÚ. Můžete to vysvětlit, proč? Tak jednalo se o výtku z plánů činnosti, nicméně v plánech činnosti tyto úkoly, konkrétní kroky naplánovány byly a oni byly naplánovány i v rámci střednědobého plánu výzkumu a vývoje, což je ten dokument, který určuje naši výzkumnou strategii a jakým způsobem k výběru lokality. Takže to bylo nedorozumění? Vždycky je otázka, co si představit pod pojmem konkrétní projekt. Třeba říci, že my hledáme neporušenou kostku horniny v hloubce 500 metrů a jsme v takzvané výzkumné fázi. A v tom výzkumu, na rozdíl od inženýrské přípravy projektu, od projektování, my ještě spoustu věcí nevíme. Takže naplánovat úplně do detailu všechny projekty bez toho, aniž když víte, kam se ten výzkum povede, která data vám přinese, tak je velmi obtížné. Nicméně už od roku 2018 ty konkrétní projekty jsou uváděny, takže tohle jsme si z NKÚ vysvětlili. Lukáš Vondrovic ze správy úložišť radioaktivních odpadů je hostem dnešních 20 minut. Hlubinné úložiště by mělo vzniknout, jak už jste řekl, do roku 2065. Proč až za tak dlouho? Tak je to úkol, který nám dává koncepce nakládání s vyhořelým jaderným palivem a s radioaktivními odpady, kdy ten termín byl stanoven z hlediska času potřebného na vývoj toho vlastního úložiště, na výběr lokality a potřeby původců. My jako správa velmi intenzivně komunikujeme s původci odpadů a my jsme zodpovědní za materiál. Kde jsou ti původci, kromě jaderných elektráren? Tak těch původců je celá řada. Ukládáme nebo staráme se o radioaktivní odpady jednak ze stávajících jaderných elektráren, které tvoří většinu ukládaného inventáře, pak také z průmyslu, z výzkumu, z nemocnic, takže těch původců je veškerý radioaktivní materiál. Ano. Jak se likviduje tedy radioaktivní odpad v současnosti, když nemáme hlubinné úložiště? Tak hlubinné úložiště není nic jiného než současná úložiště, která provozujeme na povrchu pouze v hloubce 500 metrů. Tady doplním, že existují tři úložiště, ano. Richard, Bratrství a Dukovany. V čem se liší od toho, které by se mělo vybudovat? Tak jsou to úložiště v zásadě na povrchu. Úspěšně provozujeme přes 50 let a vlastně ty principy jaderné bezpečnosti, technické proveditelnosti a vlivu na životní prostředí vy pouze
přenesete do hloubky 500 metrů, kdy přidáte jednu bariéru, což je půl kilometru neporušené horniny. Dobře, ale opravdu tedy v tom případě potřebujeme, když říkáte, že všechno je v pořádku dosud, potřebujeme tedy hlubinné úložiště za evropské peníze? Bezesporu jsou odpady, které jsou neuložitelné podle současné legislativy do těchto povrchových a přípovrchových úložišť. Čili tato tři povrchová a přípovrchová úložiště jsou zatím provizorní, rozumím tomu správně? Ne, jsou definitivní a obsahují velmi nízko a středně aktivní odpady, ty vysoce aktivní odpady, které budou sloužit jako inventář toho hlubinného úložiště, jsou nyní skladovány na povrchu a vzhledem k jejich aktivitě a dlouhým polčasům rozpadu těch radionuklidů, které nás zajímají, není jiná možnost, než je dlouhodobě izolovat právě v hlubinném úložišti. Říkáte na povrchu, kde tady? Použité jaderné palivo je skladováno ve skladech. Přímo v těch jaderných elektrárnách. Ano. Aha. Nedá se předpokládat, že za těch 45 let se technologie vyvinou natolik, že ty současné budou dávno překonané a zastaralé? Tak bylo by to samozřejmě ideální, ale nežijeme v ideálním světě a já osobně neznám jedinou technologii, která by byla bezodpadová. Vždycky, když přepracováváte materiál, palivo, tak vám vznikne nějaký odpad, který je pak vrácen do země původu. Já to spíš myslel tak, jak se dá dopředu něco tak sofistikovaného projektovat. Nebo je to úplně jednoduché, že se to prostě šoupne někam hluboko do země, zavře a hotovo? Tak ten systém je relativně jednoduchý. Ano, vezmete materiál, obklopíte ho uměle a přirozeně vytvořenými bariérami a pak to podzemní dílo vyplníte a opustíte. Tak Princip je jednoduchý, ale samozřejmě ta cesta k němu není je poměrně dlouhá. Musí to splňovat nějaké geologické předem dané předpoklady. V zásadě by se mělo jednat o podzemní dílo v hloubce půl kilometru, které bude stabilní po dobu několika set tisíc let a které bude mít tak jednoduchou stavbu, že jsme schopni predikovat jeho vývoj dlouho dopředu. Jak jste už konstatoval, na začátku bylo vytipovaných asi 30 lokalit, postupně se ten výběr zúžil na 9. Teď máte vyhlídnutá 4 místa, musí je schválit vláda, ale můžete říct, která to jsou? Tak my už jsme to řekli v červnu tohoto roku, veškeré podkladové materiály máme zveřejněné na našem webu, takže každý si může zjistit, proč vlastně ta místa jsou vybrána. Po 17 letech musím říct, že to byl velký krok a jsou to Janoch u Temelína, Březový potok, u Horažďovic, Hrádek u Jihlavy a Horka u Velkého Meziříčí. Kdybych si měl sadit, můžu to zkusit třeba na Janochu Temelína, může být favoritem, mělo by to logiku, že je jaderné elektrárně nejblíž. Tak pro mě ty lokality jsou rovnocenné. Účel našeho hodnocení nebylo vybrat tu nejlepší lokalitu, ale, čtyři, ale ukázat prostě ty relativně vhodnější. Ta lokalita, o které já mluvím, tedy Janoch u Temelína, leží v katastru obcí Olešní Temelín, Hluboká nad Vltavou a Dříteň. Co s peticí proti budování úložiště, kterou tam od srpna podepsalo na 3,5 tisíce lidí? Tak různé protesty a petice jsou samozřejmě přirozeným projevem demokracie, ve které jsme. Je logické, že tento infrastrukturní projekt vzbuzuje emoce. Není to nic neobvyklého. V ostatních státech k tomuto dochází. Za sebe mohu říci, že vždycky trpělivě tento problém vysvětlujeme, snažíme se s dotčenými obcemi komunikovat. A funguje to? Naslouchat. Chápou vaše argumenty? Nebo jaká omezení budou platit v místě provozování jaderného úložiště? Tak bylo by asi dobré říci, jak to úložiště vůbec bude vypadat. Jedná se o povrchový areál velikosti od 15 do 20 hektarů zhruba, což je takový menší průmyslový areál, kterých jsou v České republice desítky. A pak se bude skládat z podzemního areálu. Ta rozloha toho podzemního areálu může být až 3 km čtvereční. Nicméně my hledáme podzemní areál pro kapacitu
současnou a předpokládanou. Takže to úložiště patrně bude menší. A opět není to nic, co by Česká republika neznala, jako třeba doly na Ostravsku nebo Uranové doly v Dolní Úplně tomu rozumím. Na druhou stranu dovedu si představit, kdybych tam bydlel, tak se budu ptát zejména po tom, co to pro mě jako obyvatele znamená. Jestli se na to váží nějaká omezení. Tak co se týče vlastních omezení, tak tam žádná nebudou. My chceme jít i švýcarskou cestou, kdy prostřednictvím připravovaných lokálních pracovních skupin chceme o podobě povrchového areálu s obcemi mluvit, slyšet jejich připomínky a přizpůsobit ten povrchový areál, do kterého obce, který obcím může vadit nejvíce, tak aby jim nevadil. No a budu se ptát jako občan, který tam žije, co z toho případně jako obyvatel blízké obce mohou mít? Tak co se týče těch kompenzací, ty jsou nastaveny již v současném právním rámci, již za průzkumné území, s tím, že tam pouze zjišťujeme některé charakteristiky, obce dostávají kompenzace v rádu milionů za rok. A když se rozhodne, bude jasná ta lokalita, jak velké ty kompenzace mohou být? Tak za stanovení chráněného území, což stát řekne, tady chci hlubinné úložiště a do této kostky horniny to umístím, tak je jednorázová kompenzace 60 milionů pro každou obec na katastrálním území. Další příspěvky jsou pak za každoroční provoz toho úložiště a ještě za uložený odpad. Takže každá obec si za ten životní cyklus toho úložiště může přijít až na několik stovek milionů korun. Ve 20 minutách mluvíme s Lukášem Vondrovicem ze správy úložišť radioaktivních odpadů. Celkové náklady na výstavbu, provoz a uzavření úložiště se odhadují kolem 130 miliard korun. Plánovaná doba provozu je 100 let, tedy do roku 2165. Ty náklady se započítávají do nákladu na provoz jaderných elektráren, přesto zůstává energie z jádra efektivní? Tak všichni původci radioaktivních odpadů musí platit na takzvaný jaderný účet a z každé vyrobené jednotky energie, elektrické energie, jde do tohoto jaderného účtu příspěvek. Takže ta rezerva na vlastní uložení je... Jak velký ten příspěvek je? Nebo kolik se platí? Je to 55 korun za vyrobenou megawatt hodinu. Co bude po roce 2165, až se hlubinné úložiště radioaktivního odpadu uzavře? Tak poté následuje perioda takzvané institucionální kontroly, kdy na základě požadavků regulátora, v našem případě Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, se okolí úložiště monitoruje, bude to patrně několik set let. A poté, protože se jedná o pasivní systém, tak lokalita bude opuštěna s nějakými budoucími markery, tak aby nikoho nikdy nenapadlo se do podzemí podívat. Dostáváme trošku do oblasti sci-fi, ale jsme pro mě. Výzkumné pracoviště Bukov má sloužit jako testovací místo k čemu? Tak tady je prostě asi potřeba pro posluchače říci, co vůbec podzemní výzkumné pracoviště Bukov je. Jedná se o podzemní dílo na Vysočině o obce Bukov u Bystřice nad Perštejnem v bývalém uranovém dole Rožná. A na dalších několik desítek let je to jediné místo v České republice, kde si můžeme získávat data z hloubky úložiště. Je opravdu nutné říci, že my to, co víme, tak víme z povrchu na základě velmi, velmi nepřímých měření a na Bukově si můžeme jednak vyvinout vůbec materiály pro hlubinné úložiště, které pak budou stát řádově desítky miliard korun, takže my si tady vybíráme ty optimální i ekonomická řešení. Vy tušíte, kam mířím, protože NKÚ v tiskové zprávě označuje náklady na toto pracoviště za problematická. Může to být třeba proto, že podle studií je slabou stránkou technické řešení toho experimentálního pracoviště a prý nepřenositelnost těch výsledků výzkumu a taky geologická odlišnost té lokality. Co vy na to jako vystudovaný geolog? Tak my jsme velmi pečlivě zvažovali tyto námitky a reflektovali jsme je v novém plánu výzkumu a vývoje, který jsme nedávno zveřejnili. Za sebe mohu říci, že ty
prostředky jsou financovány, investovány účelně a právě protože nyní si vychytáme některé nejistoty, které máme třeba v tepelném dimenzování úložiště, třeba ve výběru materiálu kontejneru, v predikci předpovědi proudění podzemní vody, rychlosti jejího chemismu, tak ve finále můžeme úložiště udělat daleko levnější. Ono, ta částka 1,8 miliardy vypadá na jednu stranu jako velká. Mluvíme o té, co se dosud za těch 23 let utratilo. 1,8. Ano, ale z hlediska nějakých nákladů na úložiště, kde jenom za výstavbu zaplatíte 30 miliard, tak každá koruna investovaná do výzkumu se pak vrátí v tom příslušném řešení. Rozumím, ale abychom se v tom nestratili. Já jsem se chtěl ptát na to, jestli má tedy smysl do toho Bukova, do toho experimentálního pracoviště investovat v příštích 10 letech dalších 2,25 miliardy korun, jak se s tím počítá, pokud vím. Tak bezesporu. Na Bukově my testujeme jednak vůbec metodiku získávání těch dat, jakým způsobem dělat složité výpočetní modely, jestli jsou správné. To na žádném jiném pracovišti nejde. Na základě povrchových vrtů. To a jenom mi to jako lajkově vysvětlete, abych si to představil, jak to funguje. To znamená, vy se skutečně dostanete fyzicky do těch 500 metrů pod povrch a tam si zkoušíte to úložiště v malém. Přesně tak. My si tam zkoušíme jednotlivé komponenty úložiště. Budeme tam zkoušet materiály na kontejner, na rychlost koroze, budeme zkoušet jednotlivé tlumící a těsnící materiály, kterými bude ten kontejner vyplněn. Popřípadě budeme testovat rychlost šíření tepla v úložišti, což je taky velký významný parametr pro to, jak to úložiště bude velké. Takže těch neznámých, které nám Bukov pomůže objasnit, je celá řada. Ono by to bylo na celý pořad. Takže věřím, ale abychom nechodili do příliš technických podrobností, přesto mě zajímá, proč si myslíte, že kontroloři tvrdí, že ty výsledky výzkumu v tom Bukově nejsou přenositelné? Tak oni přenositelné jsou, ale nesmíme k ním nekriticky přistupovat, na což upozornil jeden z posudků. Ono je vždycky pro tento typ výzkumu opravdu důležité si říci, co je a co není důležité a co v této fázi nevíme a co nás nejvíce trápí. Dobře, ale jestli je to geologicky jiné ta lokalita než to pravděpodobné úložiště, není to skutečně experimentování, ono geologicky, které nepřinese ty kýžené výsledky? Geologicky zas tak odlišné není. Vždycky ano, jedná se o malinko jinou horninu, ale podobně jako na ostatních lokalitách a to už zabíjám do hodně technických detailů, se jedná o pevné horniny a voda tam teče puklinami. A to je to nejdůležitější pro hodnocení bezpečnosti vůbec to druh horniny. Zkrátka pro vás pracoviště Bukov je užitečné, ano, a umíte si obhájit tu investici. Jinak bychom ho neprovozovali. Podle platformy proti jadernému úložišti by stát měl hledat také alternativní způsoby, jak naložit s vyhořelým palivem. Jaké existují? Jaké jsou možnosti kromě hlubinného úložiště? Tak je potřeba říci, že hlubinné úložiště je definitivním řešením pro další generace. Ve světě byly zvažovány například varianty dlouhodobého skladování, po případě jiné už alternativy z oblasti sci-fi. Co třeba? Například vystřelování do vesmíru, pohřbení na dně Tichého oceánu a tak dále. Ale všechny tyto alternativy neřeší problém trvalého odložení na tu dobu 100 000 let, po kterou musíme garantovat bezpečnost hlubinného úložiště. Jak něco takového lze garantovat v současné době? Tak já bych to porovnal se stářím našich hornin na současných lokalitách. Ty mají okolo 330 milionů let a i po těch 330 milionů let jsou pevné a zdravé. Takže i to hlubinné úložiště nám ta příroda nějakým způsobem podrží. Jste mladý člověk, ale není frustrující pracovat na přípravách něčeho, u jehož realizace už nejspíš nebudete, z největší pravděpodobností tedy ne v produktivním věku? Já musím říct, že jsem přišel původně z oblasti výzkumu a vývoje a pro mě je toto neuvěřitelně prestižní, protože se podílíme na projektu, na kterém pracují ti nejlepší na světě a my se s nimi můžeme potkávat, diskutovat a čerpat. Takže to, že něco bude v roce 2065, je pěkné a
pro mě čest být toho účasten. Hostem 20 minut byl Lukáš Vondrovic ze správy úložišť radioaktivních odpadů. Děkuji za rozhovor, nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou. Příjemný poslech přeje Vladimír Kroc.